Ahoj, lidé dobří. Dneska si udělám kuře na zelí. Rodina měla pizzu a k večeři budou někde jinde, takže vařím jenom pro sebe. Au, nešiko. Tady mám zbytek zelí ve sklenici. Normálně dávám tu sklenici celou, ale tentokrát mi to úplně stačí, ten zbytek. Zdělám ho, nemusím ho schovávat. Ani to nemusím podlejvat. Má to dost svojí šťávy. A zelíčko je tam jenom symbolicky. Koupila jsem si tyhle pěkný paličky. No, tak si je tam vyskládám. Tak. Mám takovéhle koření, grilované kuře. To my na kuře máme nejradši. Tak. To by stačilo. Trochu posolím. Tak. Přikryju a jdeme do trouby. Většinou to tam nechávám tak hodinku. Mám ji předehřátou na 180, takže zhruba hodinku do trouby. Tak, lidé dobří. Vytáhla jsem z trouby pekáč s tím naším kuřetem. Tak se ukaž. No, tak to je přesně ono. To je přesně ono, to mám rád. Tak já neodolám. A hned si vyndám na talíř. Přiklopím, vypnu troubu a vrátím do trouby, aby to vydrželo dlouho teple.
A tady je naše kuřátko na zelí. Dobrou chuť!